Letiště je v podstatě takové malé město. Máme 33 000 zaměstnanců. ELO využíváme všude. Používáme ho i v oblasti lidských zdrojů. ERP systém jsme integrovali i do zabezpečení. S ELO spravujeme víc než 20 milionů dokumentů. Technické oddělení spravuje technická zařízení a budovy letiště. Přitom samozřejmě generuje obrovské množství dokumentace. V ELO máme uloženo kolem 10 000 manuálů. Manuál může obsahovat jednu složku, ale třeba i 20 složek. Do ELO máme integrován i systém určování polohy letu. V ELO jsou také nástupní můstky. V ELO je také elektroakustický systém a také ventilační systémy, hasicí systémy, výtahy pro cestující. Největší výhodou pro mé zaměstnance bylo to, že po zavedení nástroje ho byli během měsíce schopní opravdu efektivně používat. A také to, že nás ELO podporuje v našich procesech a všechna naše oddělení, která se z nás ptají na nejrůznější věci, si rychle navykla, že informace od našich nákupčích dostanou velmi rychle. Pracuji na terminálu 2. Odpovídám za správu dokumentů a řízení konfigurací pro systém přepravy osob na tomto terminálu. To je vláček, který dopravuje cestující z terminálu 2 do navazujících prostor. Jsem člověk toužící po pořádku. A nejlepší pro mě je, že můžu věci v ILO strukturovat. Mám skvělý přehled a můžu si zorganizovat práci. Letové informační tabule jsou také v ELO. V ELO je i osvětlení. I tohle je v ELO. A to je skvělé. Mít stabilní systém s více než 99% dostupností. To zvyšuje míru přijetí uživateli. Největší výhoda. Zlepšila se mi kvalita života. Byla to prostě láska na první pohled. ELO jsou i obrazovky s informacemi o letech.